OK, vítám vás u dalšího videa. Lidi, kteří mě sledují a viděli jste animace, jak vznikají mé animace. A vím, je to trošku divné. Počkejte, si sednu. Tak jsem pod to video napsal, že v pondělí možná vyjde video z chaty. Tady to bylo ještě doma. Na každý den jsem měla asi jednu fotku, no asi 3 fotky. Ferda tamhle spí. No to nevadí. Takže tady je první fotka, to je Ferda. Jo, to je jeho pelíšek. Jo, takovýhle krásný pelíšek má. Špinavý. To je jeho jídlo. To je voda. Tady toto je nějaký jeho to žrádlo. Tady je Ferdis. Již, no neříkejte, že to není roztomilý. Jeho očičko takový roztomilý. To je Ferda s plišákama. To jsou ty Angry Birds. Ale tady ten Ferdis, no to je krásné, takový čučuňuňu. Vedle mě zrovna leží. Zítra je škola, strašně. Jo, takže tady už jsme jeli na chatu. Natáčí. Tady už jsme jeli na chatu. Tady už je Ferda venku. Tak. Jo, takže tady je venčení Ferdy. A to je video, jak dlouho trvá, to se teďka kouknu. Máme video. Ne. Šup. Tak se jdem koukat na video a já už budu jenom sticha. Tak si to užijte. Je tady takový rychlej, prostě rychlý video. O čem to je? Ferda, pojď sem. Ten je rychlej. Pojďem na louku. Tady to já udělám video. Ne, asi. No, to je jedno. Kde budou fotky a videa, teď jsme na chalupě. To video uvidíte. Jo, jinak fouká tam vítr. Tak teď už zase video a už do toho nebudu kecat. V pondělí. A jako bude to jakoby vlog, no. Fotky hlavně z celého dne, třeba nevím, 2 videa a 1 a 10 fotek. Tak to... Jo, a musím vám říct, že já do toho zase kecám, ale musím vám říct, že tak to nebude, asi na jeden den jsou 2 videa a asi moment, když je začnou, takže 12 fotek a 2 videa. Tak k tomu budu něco říkat. A uvidíte to v pondělí večer. Pojďte dopad. Ano, mám pravdu. Dneska je pondělí, jsou 2 hodiny, za minutu budou 2 a večer to vydám. To je asi všechno. Venčení Ferdy. Takže to je to. To bychom měli. Tady Ferda. Co je to tu velikýho? Jo, to jsem tam dal z flašky vodu. Tady je Ferdis. To je mé kolo. Hele, lidi, chtěl jsem natočit, že si jakoby sem si dám tam jako ukazu, že bych tam dal, bych si přepl tablet a natočil bych z toho video, ale trošku jsem se bál, že mi ten tablet spadne. Ale taky to pěkný kolo. Hele jo, to je strašný. Ono je to modrý kolo. A je tam modrá Red Fox. Red je je červená a Fox je ta. Ne. Je Fox, myslím, liška, ne? Já teď nevím. A nevím, proč je tam ta červená. To je... Jo, tady Ferdis spinka.
To je tam, no. To je dřevo. Nic. No, tady máme skřínku, tady, jo, tady jsou kamna. No a tady spinka, to jsme odpočívali. Tady myslím, že ano, tady tam něco slyšel, protože bouchaly dveře. Tady je Ferda pozoruje. Počkat, co to bylo, ježiš. Teď ani nevím. Jo, a ještě vám chci říct, že to si doteď pamatuju, že když jsme jeli, tak to bylo kolem 10. hodiny večer, jo? Protože jinak by byl velký provoz. Jsme jeli v 10 a byli jsme tam, myslím, tak v 11. A tady je další venčení. Pak jsou tady další vidítka. Tak jo, tak nebudu kecat. Lidi, máme tu poslední, jakoby poslední den. No, vlastně zítra ráno odjíždíme, hele, Ferdo, pojď. Máme tu poslední den a tak nás čeká poslední. Ano, dneska jsme ráno přijeli. Venčení Ferdy si zaslouží. Like, ne, dělám si no, ten like byste mohli dát. No, tak to, ne, já si srandu, ale no, můžete dát. Jo, je tam strašný vítr. A nedělám si srandu, můžete dát ten like. Taky s tímhle potvoříte. Toto video si prostě zaslouží like. Pojď, Ferdo, pojď. On už fouká sakramenský vítr. Ferdo, pojď. Pojď, Ferdo. Musím křičet na hlas. Prči, což. Ale asi nebude vadit, když půjdu dolů, ne? Ale to je jedno. Pojď. Pojď. Jo, tamhle. Máme tu reklamu, ne, v tomto videu budou reklamy, takže reklama, stop, jen toto video si zaslouží like. No, toto video bude celý o lajkách, ale to nevadí. OK, máme tu konec videa, ne, to byla samozřejmě sranda, jo. Pojďme dolů, Ferdo, pojďme dolů. Jo, to měla být reklama, která se teda moc nepovedla. Jdeme dál. Já myslím, že bychom mohli jít dolů. To je naše chalupa. Vole. Pardon, nic jsem neřekl. Děkuji. Ptáte se, proč se neodhaluju. Prosím vás, já se nechci odhalovat, ale když prostě chcete, abych se odhaloval, tak tady pro boha jsem. Jo, to jsem já. Ty zuby se mi budete smávat, jako já si to nemůžu, že mám takovýhle zuby. Travalí. Chcie a chcie. Nechci být jak nejsejk, ale to máte těžký. To video si zaslouží like. Ferdo, pojď. Tralalí. Tady máme, prosím vás, pampelišku, hezkou pampelišku, to je všechno. Tady máme Ferdíka. Ferdíku, řekni ahoj. Ahoj. Vy tam vidíte a já ne, to vy to máte dobrý. To je hustý. Jinak je, teďko napadlo, že můžu natočit video, jak jsem na kole. Jo, to si mohl, ale nenatočil. Kole si zaslouží like. Ne, dělám si. Myšičky, vylez se. Šnečku, vystrč rušky. Já už v ruce držím nůžky. Pojď. Vylez, šlapej ty tlušťochu, dělej. Co to je? To je klacek. Co bude hodit do kamen, to si vemu. Dám si srandu. Doletěl.
já dojdu nahoru a tam zase, tam jakoby... Pardon. Začucháš, počkat, vůbec nebudu, nedělal jsem se, dojdu nahoru. Jo, to jsem trošku blbnul. Teďka to střihnu, až budu nahoře, tak se vám ozdu. Takže uděláme 3 a jak tak vidím, tak nám trošku začalo pršet. Jo, strašně začalo pršet. Jenom trošku, ale co jít domů. Pojď, Ferdo, já musím domů, čau. Toto video si zaslouží like. OK, čus. OK. To bylo venčení Ferdy. Někdo mi píše. My fuck. Moment. Nic to jsem měl možná střihnout, číst si to ještě nebudu. Jo, po té hnedka, jak jsme přišli z té vycházky, to jsem ho rovnou nafotil. On zase springa, ale tak jako, není to už to milý. Ježiši, to je dost to milý. Jo, a to je všechno. A teď vám chci něco ukázat. Že to stopnu a ukážu vám. OK. Už to asi je. Já jsem tady... A musíme být potichu, aby jsme Ferdíko nezbudili. No, ty seš můj miláček. Ty seš můj kulíšek. Můj kulíšek. OK. Přemýšlím, že bych natočil zase video s Ferdou. Máme galerii. No, tak to by bylo pro dnešek všechno. Já vám děkuji, že jste se na toto video koukli. Dejte, moment, to musím, když se mi tady vzal takový auto. Co tam ještě? Jo, ryby, dávejte bacha na přechody a tady ty animace. Ježu, moment, jak dlouho zatím. Ty brďo. Tak jo, dejte like. Ať je tam co nejvíc lajků. Tak jo. Za 15 odběrů se třeba odhalím. Jak chcete. Nic. Za 15 odběrů se možná odhalím. Nevím, je to jenom na vás. Kulíšek náš. Malinký kulíšek. Tak jo, tak čau. Čus. Moment. Takhle. Dejte like. To je svým protahovat čus.